Hello there, tady Heres Lord a chtěl bych s vámi probrat to nový téma, co se teďka děje. A to je nový seriál ze světa Star Wars Andor. Jo, zatím jsem viděl všechny 4 epizody a musím říct, ten seriál je za mě jedno z těch lepších, co vzniklo za době Disney. Možná, jenom možná, je na stejné úrovni jako Mandalorian. Zatím je fakt jako dobře zpracovaný. Příběh je dobrý, ale zatím prostě nemůžu posoudit, není to konec první série. První epizoda za mě byla hrozně cyberpunk vibe, jak Cassian jde do toho bordelu na ty korporátní planetě. Tyjo, tam to fakt vypadalo jak v Night City, prostě v jedné z ulic z Night City. Protože tam byly doslova i stejné automaty. Jak jdete v ty misi s Jackiem, nebo jak se říká jmenuje, jak jdete za tou jeho holkou, jak jdete za Ryb Doktorem. Tak to mi to strašně připomnělo, já vám to tam dám do vestřihu. Ale jako dost ten cyberpunkový feel, i ta muzika. Muzika je v tomhle nádherná, je hrozně ambientní. Každá ta planeta má svůj vlastní soundtrack. Jinak moc hudby teda v tom nepochycuju. Ale prostě říkám, je tam hodně ambientních, hodně nativních zvuků. Třeba je tam přestřelka v poslední epizodě, v epizodě 3, nebo předposlední, je přestřelka v fabrice a tam není žádná hudba. Tam jsou jen se, že ty výstřely, zvuky nabíjení, zvuky pohybu, nádhera. A i vizuálně, úplně zpracování stylu právě Mandaloriana Boba Fetta, že všechno se děje v pozadí na plátně. Že herci jsou normálně na v podstatě udělané scéně, kde je pár budov, nějaký to pozadí a vzadu jsou obrovský plátna, v podstatě jako kino. A oni se právě podle toho orientují, což je za mě fakt neskutečně udělaný styl natáčení. A hodně to zlevňuje právě tu produkci, že jenom CGI tým to vyrendruje a potom jim to pustí právě tady na těch plátnech. Nová technika, co se mi teda líbí, jsou ty dropshipy, co používá korporátní ta armáda, takový pěkný, připomíná to hodně LAAtečko. Potom tam byly vidět Vivingy, byl tam vidět Ghost, nebo neboli přesně řečeno VIC-100. Bylo tam vidět pár kusů imperiální techniky zničený. V jednom z flashbacků byla vidět separatistická loď, která spadla. Jo, jako zajímavý, ale já se teda teď těším, až tam bude viděný loď 3 Agresor, což je takový Star Destroyer, který je protažený a vypadá to jako létající satelit. Hodně mám tam obrázek. Tahle loď je v expandovaného univerza a funguje jako taková špionážní loď nebo loď na elektrické válčení, že v podstatě vyřazuje elektroniku nepříteli. No, to je taková jedna z zajímavých. Potom jako hustá věc je teda droid jménem D, nebo jak mu říkají, nebo B. Ten je fakt jako pěkný, má krabičky jezdící, třeba ta scénka úplně první, kde je vidět, jak tam dá elektrošokrům prasati, to bylo pěkný. Dost se mi líbí, že ten korporát dost je brutální, jako mají hodně agresivní techniky, třeba jak přijdou k ty ženský starý, a začali tam rabovat, tak mě hrozně to připomnělo gestapo, jak tam začali rabovat u ní doma. To bylo dost zajímavý. Dále, co bylo pěkný, fakt je to město, kde se to odehrávají ty první 3-4 epizody. Vlastně 3, protože ve čtvrtý už utíkají o tamtud. To je fakt jako hezky udělaný dost toho. Je to opět zase pouštní planeta teda, ale to nevadí, ale to město mě dosti připomíná klasický městečka z východu, prostě někde Irák, Izrael, prostě takovýhle pouštní města. Dost ten vibe. A hlavně ten borec, co duní na ten zvon ručně těma kladivama, ten je taky dobrý. Jo, jako Andor zatím za mě je super seriál a já doporučuji na ně koukat, pokud máte rádi Star Wars seriály. Tak jo, já děkuju, že jste viděli dnešní video a uvidíme se u další produkce. Čau.